Sochaře Otmara Olivy se v jednom rozhovoru ptali, jakým způsobem přistupuje k tvorbě nového uměleckého díla. Odpověď byla překvapivá. Není to on, kdo by měl od začátku představu, jak bude dílo vypadat. Má pouze počáteční ideu, se kterou vstupuje do dialogu s hmotou a až na základě tohoto hlubokého dialogu vzniká výsledné umělecké dílo. Naopak o Zdeňku Burjanovi, kterého většina z nás zná jako autora obrazů s tématikou pravěku, se říká, že maloval, jakoby z plátna sloupával vrstvy bílé barvy. Nikdy nic nepřekresloval, nikdy nic neupravoval, postupoval systematicky od zhora dolů. Tvorba obrazu mu málo kdy zabrala více než jediný den. To, jak postupujeme v tvorbě, velmi záleží na tom, co děláme, kým jsme, jaké máme oblíbené postupy. Jen málo kdo z nás se blíží Burjanovi nebo Olivovi. Avšak, pokud nám určitý styl práce vyhovuje, nebojme se ho přidržet se. Naopak, pokud v tvůrčím procesu zažíváme opakovaná zklamání či neúspěchy, mějme odvahu ho změnit. Tvorba je něco, co nelze dopředu snadno naplánovat. Je něčím, v čem existuje jen několik málo invariantů, jakýchsi základních stavebních prvků, které by byly společné pro veškerou tvůrčí práci. Jedním z nich je nesporně znalost řemesla. Znalost postupů, zkušeností, metod, které vedou k tomu, že jsme schopni vytvořit výsledné dílo. Chesterton říká, že jenom ti, kteří vydrží ještě 10 minut poté, co už je vše ztraceno, vytvářejí naději. Myslím, že pro tvůrčí proces lze nalézt jen velmi málo přiléhavějších příkladů. Ostatně, slavné heslo Emila Zátopka, když nemůžeš, tak přidej, je velmi podobné. Tvůrčí proces bez vytrvalosti je něčím nemyslitelným. Úspěchu můžeme dosáhnout jenom tehdy, když na prahu absolutní ztráty motivace, sil, energie a naděje vytrváme. Říká se, že existuje nepřeberné množství příruček tvůrčího psaní, které nás provedou od volby tématu až po napsání disertace. Jejich potíž ovšem nespočívá v tom, že by nás neseznámili s řemeslem psaní. V tom jsou jistě velmi dobré. Avšak Chestertonovská zásada vytrvalosti v nich není přítomná. Je něčím, co nemůžeme snadno verbalizovat. Musíme se jí naučit žít. Ostatně autor biblické knihy Kazatel říká, že lépe je na tom živý pes, nežli mrtvý lev. Protože živý pes má ještě naději. Mít naději a vytrvat přes všechny obtíže, to představuje základní stavební kámen veškeré úspěšné činnosti. Ostatně o samotné kreativitě se říká, že neexistují kreativní lidé, ale pouze kreativní nastavení mysli. Nebojme se do procesu tvorby vstoupit a mějme sílu v ní vytrvat. Jenom pak zažijeme něco, co je vlastní všem vědcům i umělcům. Pocit, že musíme tvořit. Hluboké ponoření se do procesu utváření něčeho nového, do procesu odhalování neskrytosti světa. Pocit uspokojení a radosti z poznání. Myslím, že za příslovečné pod slzy a krev to jistě stojí.